vyvrací mýtus, že by se Židé nezapojili do protinacistického odboje. Ona to totiž dokázala a prožila takto celou válku ve Francii. A nebo možná žena, která přijala úděl svého manžela, paní Ludmila Švédová, manželka Václava Švédy ze skupiny Bratří Mašínů. Krutě se jí komunisté pomstili jenom za to, že měla svého manžela ráda a nechtěla ho udat. A tak si možná můžeme klást otázku, kolik z toho bychom dokázali unést my. Možná si můžeme klást otázku, jaké celé to minulé století ve svých absurdních podobách bylo na příběhu neobyčejných životů.